paní učitelka se ptá v první třídě dětí, co by chtěli k Vánocům, teď ty děti jako různě takový ty běžný dárky. A Pepíček taky se říká v tom vtipu, Pepíček říká, no já bych prosil tampon. A paní učitelka, no Pepíčku, ale víš ty vůbec, co to je? A on říká, no to já nevím, ale musí to být báječný. V televizi říkali, že se s tím dá plavat, surfovat a lyžovat. To je pravda. Tati, co to znamenají peníze? No to víš, to jsou drahé auta, hodinky, výborný chlast, samý drinky, no a krásné ženy. A když si člověk nemá, tramvaj, čaj a naše máma. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.